Volala mi to moje manažerka a řekla se mi, Míšo, to nedám, já mám strach, já nemůžu být vtipná, co tam budu dělat, to nejde. Tak mě uklidnila a jsem tady. A mám spíš tak jako, že na co bych si přála, aby se mě ptala, ale představu nemám. Myslím si, že překvapí, tak jako překvapí úplně vždycky. Já bych se ho právě zeptala na to, jak to dělá, že je pořád vtipný. Už tolik let. Já jsem normálně docela vždycky jako velký trémista. A trému mám, ale myslela jsem, že to bude mnohem horší, takže jsem zase pyšná, že to není zase tak strašný. Děkuju. Děkuju. Tak.